Ahoj párci, máme tu další den, vítám vás z města Cuneo, který je v Itálii. Máme tady teda takový krásný výhled z auta, teďko se akorát dokončil trailer, který už jste určitě viděli. My jako budeme pokračovat dále směr Monako, jak jsem říkal v minulém videu. A ještě vám ukážu jednu věc, tady já to skočím, protože jsem se tady šel vylulat ráno a co jsem tady neviděl, já doufám, že tam ještě stojí, protože jo, stojí tady, hele. Koukejte, co jsem tady uviděl, takhle, za plotem. Krásnou trojičku. S vysokou střechou. Takže to jsem tady viděl, to jsem říkal, že vám ukážu. Jinak, tady je ten most, tamhle jsou takhle, jakože hory, že jo, klasika. Ta reflexní, to je fakt super jako věc, jo. To nám dost pomáhá, aby tam to nešlo to teplo, protože pak tam je k nevydržení. A tady se někdo válí. Co děláš, hraješ hry? Co hraješ? Je to opice. Opica. Au. No, takže teďko tady se najíme ještě a budeme pokračovat dále v cestě. Měnič funguje úplně krásně. Včera jsem to ještě střihal a já zavřu. Protože jsem včera střihal a jako jede to úplně krásně. Já to trošku větší hluk, on se pak teda jakoby ten větrák vypne, furt to jede, ale jako bezkonkurenční si myslím. Konečně to funguje tak, jak má a jsem spokojený. Takže já se jdu najíst a pokračujeme dále. Jdeme si zkontrolovat po zhruba 2000 olej, protože otevřeme kapotu. A zkontrolujeme si olej. Protože ujeli jsme 1000 kiláků a olej si to žádný nevzal, takže mi to je takový trošičku divný, ale jsem rád. Je to dobrý. Je to v půlce. Takže to auto absolutně nežere olej, což mi je jako záhadný docela. Takže nevím. A voda taky neubejvá, takže to je jedině dobrá zpráva. Takže čím víc se blížíte té Francii z té Itálie, tak je to hezčí a hezčí, jo. Takhle to město a tohle je tady čistý, hezčí, samej Fiat Panda, a.k.a. Danda. A už se blížíme, už máme jenom 91 kiláků do Monte Carla. Drift, ručka, jedem. Máme náhol na zadek, takže to půjde. Teď to utrhnu. Jo! Nesmírná rychlost. Tak teďko tu máme po neskutečných serpentínách na driftování. Tady nějaký semafor a ještě 19 minut tady musíme počkat. Tam je nějaký tunel nebo něco, co asi opravujou, takže musíme počkat. Kolona tady jdu. Aspoň vychladne motor a budeme moc jet. Takže my teda Itálii teďko odpouštíme, protože tady už je francouzská hranice. A nebo francouzská, jako by jo, viď. Ale jak to je. Prostě jedeme do Monte Varla. No a Itálii byste neměli přejíždět jako na zimákách, takže my máme samozřejmě letňáky, protože my rádi porušujeme pravidla, že jo, a si myslím, že jsme to dali velice dobře. Trošku jsem se toho bál, když jsem se to jako dočetl, že se to nesmí, ale je to dobrý. Takže jsme ve Francii už, překonali jsme docela serpentínky a už teďko můžu říct, že Francie je fakt hezká, nám to tady jako bonbon se nám to líbí. A s klidem můžu říct, že tady se zdržíme rozhodně, ty vole, teďko brzda! Že tady se zdržíme rozhodně díl jako na těch místech. Monako bych chtěl aspoň 2 dny a potom dál budeme pokračovat tohle. Tady skatepark, hele, mini skatepark, fakt dobrý jako, nějaká vesnička a
A vypadá to tady fakt hezky jako. Myslím, že to bude od té Itálie, jaký rozdíl. Ta Itálie, co jsme jeli teda tu cestu, tak ta se nám fakt jako nelíbila. Ale zabr to auto, to je hustý. Je rad stále. Tak my jsme se tady zastavili na takovém odpočívadle, trošičku nechat vychladnout brzdy. Je jako, víte jak to je s tím autem, už jsem to říkal. No a tady je taková přehrada, nebo co to jako je. Přijde mi to jak někde v Pána prstenu, jakože... Rocklink, ne Rocklinka, jak to bylo? Nevím, co Rohan. V Rohanu, takhle jako. Tamhle takový vězení nebo jo. Nevím, ale je to tady hezký, jako Francie. Zatím začíná být hodně slibná. Takže stala se nám taková jako docela nepříjemná věc. Ztratili jsme drona, teď jsme ho našli, je tady v korunách stromů. Měli jsme vlastně zapnutý ten active track a jak jsme jeli, tak chytil asi větev nebo něco a prostě spadnu. Já doufám, že nespadnu já teď. A je tamhle. Tamhle jak blika. Jako, doufám, že mu nic není, ale vidíme ho tady odsaď, takže jdem to nějak zkusit sklepnout, protože vylíz se tady úplně nedá, protože tady se to úplně láme všechno, takže my to jdem zkusit prostě nějak zachránit, no. Bear Grylls, hadr. Tamhle prostě tam nemůžeme vylíst, ani když s tím hejte, tak to je spadne. Tak jedině prostě pokáže se tady, hele. Ty vole Rambo, Jack. My frajeři. Ty vole frajeři, máme to, ty vole, a zdá se, že mu nic není, jako. Tady ty vole, taková rokle. Klasíčku. Nohy celý úplně prdely. Ještě. A jako vypadá to, že snad to bude dobrý, ty vole, doufám. A zlo, jako, zlo. Tak dron se zdá, že i bude fungovat, takže teď nabíjíme jako na baterku. A bylo štěstí, že aspoň to pípá, když se to ztratí, nebo to, že se to tam dá nastavit, aby to pípalo, protože jinak bychom ho asi nenašli. A potom jsme měli hodně velký štěstí, že to nespadlo úplně nad tu rokli, jako tady, protože tamhle o ten strom se to asi nejspíš rozsekalo, to vypadá z toho videa. A vlastně, že to nespadlo sem přímo do té rokle, jako jo, úplně. Protože to by byla asi konečná a tady to jsou hrozně jako malý stromy. A po těch se jako nedá vylíst nic, jo, takže to je úplně jako mimo. A tamhle to byl asi ten strom, nebo tamhle ten, protože ten dron byl tamhle spadlý. Takže tamhle ten to vypadá, že to byl. A active track. Jako už asi používat nebudu, protože se toho fakt bojím. A je to prostě to ono. Co se stalo a naštěstí to máme teda, že jsme ho našli. Máme ho tady schovanýho a jsme trošičku poštípaný, pořezaný, ale máme ho no, naštěstí, takže aspoň tak zrušil docela, když jsme vstoupili do Francie. Ruka. Odkopneš to a prázd ho tam, ať se nepřevrátíme hlavně. Odkopneš.
Tak my si tady dáváme jídlo nějaký. Tady jsme se zastavili na takovém odpočívadle, tady jedeme jak páni. Paní kuchařka. No a máme tady takovou jako zatáčku. Jako jsem dělal fotky akorát nějaký. No a tady to ještě není Monako, ale tady už je jako moře, což je trošičku vidět. Ale tam se dostaneme za chvilku úplně, to jako to už nebude trvat dlouho, jenom se najíme a jedem. Takže konečně jsme našli tady místo Monaku na parkování. Je to takhle asi to debilně trošku, ale jako nic lepšího tady asi nebude. Aby jsme si to aspoň prošli a potom uvidíme, co dál, no. Na pohodu. Plná klasika, jako pohodička. Tady. Nádherný, jako. Hoši, tak tohle to je fakt jiný biznis normálně, tak tady by se mi fakt líbilo jako zůstat normálně, protože je takovýhle biznis, jako to je pecka. A to ještě nejsme úplně ve středu jako Monaka, jo? To je ještě tamhle vzadu, takže, ale tohle to je velice hezký. Ještě jak se to třpítí takhle na tom boku, to je opravdu jako pecka. Takže slavné Le Casino je tady. A koukejte, co tady je, jo. Co tady stojí. Že kluci z BB Company by věděli. A zajímalo by mě, co by na to řekli, kdyby jsme se postavili třeba téčko, jako někde, jo. Fakt tady je samá kára neskutečná. Takže já bych se s váma pro dnešek rozloučil tady z krásného Monaka, jak můžete vidět. Je to opravdu nádhera, moc se mi to tady líbí, určitě tady nejsem naposledy. Dneska jsme si teda užili trošku s dronem. Máme oba dva poškrábaný úplně nohy. Jo, takže ruce, všechno. Ještě jsem vám chtěl říct, že mám jednu ruku normálně víc opálenou tady lens tu. Že mám furt z okna, že jo, jak jedem, se nějak doopálit. Ale to až potom při pobřeží, až nějak pojedem. Jinak zítra bychom si mohli projít ještě F1 okruh, trošku aspoň nějakou tu zatáčku a tohle, co takový ty známý místa prostě. A myslím si, že tady zítra zůstanem, potom se posuneme dál, takže já bych se s váma rozloučil. Nezapomeňte mě sledovat na Facebooku, na Instagramu, na mojich webových stránkách danhanuš.cz, linky máte dole. A já se na vás těším u dalšího videa, mějte se hezky, ahoj.